Lidi, jdeme z procházky. Tady je můj kámoš Vojták. A chceme vám ukázat, jak kreslíme Brawl Stars a kdo bude mít hezčí obrázek, vyhrál. Tak, už jsme doma. A teďko bychom chtěli nakreslit tady ten obrázek. A kdo to bude mít hezčí, ten vyhrál. Takže budeme kreslit. A asi na nás úplně neuvidíte, a my si takhle dáme knížku. Teď to stopneme. Takže Tak už to máme hotový. Dáme pryč knížku. Tady je moje. to je obrázek číslo 2. A já tady mám obrázek číslo 1 a do komentářů napište, ještě nakreslíme přes jeden, jsme říkali. Jo, Ještě nakreslíme jeden. Ale počkej, tenhle ten, tady to, vlastně tu jedničku máte obráceně, protože, no tady no, a tady je můj obrázek A můj. a hotovo. Počkej, polož to. Ten nahoře je jednička a ten dole je 2. A který se vám líbí víc, tak napište do komentářů. A ještě nevypínejte video, protože ještě na to děláme ještě jeden obrázek. Ne, ukáž tam ještě ten originál od tady toho obrázku. Takže Já to už jsem ukazoval a mělo to vypadat takhle. A ještě nakreslíme. Ještě nakreslíme tady ten jeden. Jo? A tady to je první a tady to je druhý a potom do komentářů napište, který je hezčí. A teď přišel můj bráška, Máťa, a ten zatím s náma nebude dělat challenge. Jo? Tak, teď to máme hotový. A teď koukejte. Tady to je obrázek číslo 3, že jo? Tady ten je číslo 3 a tady ten 4. A jaký je hezčí, tak napište do komentářů. A nejdřív napište o tady tom. Tady ten nahoře je 1, tady ten dole je 2 a potom o tady tom. Napište tam prostě třeba 1. Jak prostě? 1 a 2 třeba. Napište, když se vám bude líbit víc tenhle než tenhle, tak napište prostě tady to je 4, tak napište ale 4 a potom, když se vám bude víc líbit tady ta jednička, tak napište a jednička nebo čárka jednička. Jo? Takže tady to nahoře je jednička, tady to dole, tady to je 2 a tady to nahoře je 3 a dole je 4. Jo. Ahoj. Ahoj.